Kozí král. Velská pohádka. Země se zelená, je to země požehnaná pro lidi, pro ovce a pro kozy. Takovouhle písničku si kdysi prospěvoval jeden mladý farmář. Měl pastviska na travnatých kopcích a protože choval kozy a jenom kozy, říkali mu v kraji kozí král. Nikdo neměl tak veliké stádo a nikdo se neuměl o kozy a kůzlata líp postarat. Mládenec měl rád všechny, ale kolem jedné kozičky se točil od rána do večera. Dostala jméno Janina, a Mládenec se často přel, že se jí v kráse nevyrovná nikdo, nejen mezi kozami, ale i mezi lidmi a vůbec všemi tvory, co jich země nosí. Každou sobotu ji vyčesával a nechával děti, aby ji hladili po dlouhé srsti. V neděli se pak s Janinou procházel jako s nevěstou. Jenže i nevěsty mývají občas všelijaké vrtochy, natož pak kozy. Janina se jednou na pastvě začala točit na všechny strany, jako by od někud slyšela tajemné volání. A pak nechala trávu trávou a vyběhla na kamenitou stezku a vzhůru na skaliska. Janino, Janino, vrať se, volal mládenec, ale koza se ani neohlédla. Farmář začal prosit, pak vyhrožovat, a když poznal, že prozby i výhrušky jdou jen do větru, musel se za bílou kozičkou rozběhnout. Cesta byla strmá a drolivá. Mládenec se plahočil z hůru. Ale Janina skákala jako kamzík z kamene na kámen. U každého skalního převisu se zastavila a lákala farmáře za sebou. A ten běžel a padal, od ostrého kamení měl nohy samý šrám. A koza nic, jen v očích ji hrála podměšilá světýlka, jako by se mu vysmívala. Nohy jsem si málem zlámal, vzdychal náš kozí král. Ale to ti odpustím. Vysmívat se mi však nebudeš. Křikl, právě když Janina stála na skalisku a jízlivě pomekávala. Pak ve zlosti popadl kámen, bez rozmyslu se rozmáchl a kámen v plném letu bílou kozičku zasáhl. Janina zamečela a spadla do propasti. V tu chvíli všechna zlost z farmáře vyprchala. Nedbal na bolest a na oděrky a rychle slézal za kozou do propasti. Když ji našel, ještě dýchala. A když si položil její hlavu na klín, vděčně mu olízla ruku. Janino, Janino, co jsem ti to udělal? Naříkal mládenec. Dokážeš mi odpustit? To už se setmělo a s tmou vyplul na oblohu stříbrný měsíc. A tehdy se to stalo. Tehdy kozička vyskočila a místo ní tu stála krásná dívčina s hebkýma hnědýma očima a s hotovým splavem světlých vlasů. Usmívala se a bylo vidět, jak i farmářů v údiv těší. Ach, můj milý, řekla tichým lidským hlasem. Konečně jsem se odhodlala, konečně si tě přivedu domů. Chudák kozí král. Nevěděl, kam si ho chce ta krásná dívka odvést. A nevěděl dokonce, jak ji má oslovit. Může jí ještě říkat Janino? Ale dívka se jen zasmála a podala mu ruku. Vedla ho přes kameny stále výš, až na náhorní plošinu a cestou vesele rozprávěla. Měla něžný hlas a něžnou ruku, ale v očích jí každou chvíli vzplál potměšilý ohýnek. Mládenec šlapal oddaně za ní, ale místo, aby se radoval, studilo ho ošklivé tušení a dost možná i strach. Tak vyšli až na vrchol hory. Čekalo je tu stádo kozlů a kos. Ale jakých kozlů a jakých kos? Takové rohy a takové brady farmář ještě u kozího plemene neviděl. Dívka hned vběhla mezi stádo. Chvíli něco mečela kozí řečí chvíli mluvila k mládenci lidskou řečí. Pořád dokola, dokud ze skály nevyšel největší bílý kozel. Tehdy celé stádo stichlo, jako když vstoupí opravdový král. I dívka stichla a úctivě se uklonila. Tak to je on? zeptal se veliký kozel. Ano, to je on, odpověděla dívka. Hm, ohrnul pisky kozel. Čekal jsem něco lepšího. Já vím, je to jen lidské plemeno. Bude vypadat jinak potom, řekla dívka. Potom? Co to znamená potom? Vylekal se mládenec, ale nahlas neřekl nic. A teď ty, obrátil se na něho veliký kozel. Bereš si tady Janinu za svou jedinou a zákonnou manželku? Budeš ji potom s námi všude následovat? Už je to tady, povzdechl si farmář. Určitě tím potom, Myslí potom, co mne promění v kozla. To se ví, že potom budu vypadat jinak. A tak sebral odvahu a řekl, ne, výsosti, nechci být kozlem a nechci s vámi skákat po horách. Nechce být kozlem, pohoršil se kozlý král. Slyšíte, nechce být kozlem, nechce být pánem všeho tvorstva. Nechce být kozlem, zamečela smutně i Janina která se v tu chvíli proměnila z krásné dívčiny zase zpátky v bílou kozičku. Úbohý človíčku, vrať se tam, kam patříš, křikl veliký kozel a nabral farmáře na rohy takovou silou, že chudák mládenec přeletěl přes převis a skutálel se až dolů do údolí. Tam zůstal ležet spola omráčený. Na nohy se postavil až ráno, až když ho rosa postříkala a sluníčko osušilo. Pak teprve se zvedl a šel domů. Na své kozí stádo na kopci si ani nevzpomněl a na milovanou kozičku Janinu nechtěl ani pomyslet. O kozách nesměl už slyšet ani slovo. Hned za čerstva prodal celé stádo jinému hospodáři a za utržené peníze si pořídil berany a ovce. A že jeho ovečky na travnatých kopcích Velsu rostly do krásy, my dojista uvěříte, když vám povím, že se tomu našemu mládenci brzy jinak neřeklo než Ovčí král.